Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Tomb Kings. Musíme dobudovat druhou armádu a zaútočit na Oixl. Prvé ale, jako vždy, odklikneme kolo. Uvidíme, co nám přinese další. Vznikla spoura zde. Skavenská spoura, jsem zvědavý, co budou mít za jednotky. A už tady verbuje. A to je nemilé, a to je to přesně, co jsem prostě... To je nekonečný příběh tady, nekonečný příběh se Skavenama. A jak jsem to zmiňoval v minulém díle, my tam zase najdeme s armádama dvěma. My to zase budeme obléhat. A on na nás zaútočí s nějakou svojí armádou. Bude mít samozřejmě přepad. A to jsem se koukal na svý Skaveny. Na ten let's play. Že oni tam mají napsáno, že má šanci na přepad. Není napsáno jakou, ale má šanci na přepad. Takže to není jako, že jasně bude přepad vždycky. A tím pádem zaútočí na pouze moji jednu armádu, ne na obě. A on má ještě navíc posily. Všechny. Takže to je prostě nesmyslná věc, co tady děláme poslední, nebo co já tady dělám posledních x kol. My musíme vzít ty dvě plné armády, přímý útok, nazdar. Bazar. Tady vzniklo co? 6 regimentů proti 12 našim slabým. To nevím, jestli úplně bude vhodné. My budeme muset čekat asi. Verbujeme takto zatím. S touhle jednou armádou bychom to nedobili, to v žádném případě. Tak. Zůstaneme na našem území, budeme se nějak doplňovat, to jejich doplňování je... Můžeme? Příští kolo můžeme. Kolik jich zbyde? Jeden zbyde, ne? Jeden zbyde. Respektive oni to zaokroulujou asi. A nebo tam se ukazovalo čísla, co bude teprv. Nevím. Ale každopádně my ti můžeme něco naverbovat pak asi. Nebo na to můžeme prdět taky, že jo. Tady jsem koukal na tu pohřební sektu, to je, já nevím, mně to přijde, že to je blbě udělaný. Na tomhle musí zapracovat, jednak je prostě tady furt pětka. A ta svítí podle toho, že jo, kolik já můžu postavit nebo vyrobit věcí. OK, beru, ale já už jsem něco vyrobil a tam by mělo svítit jenom ty nové věci, které můžu vyrobit, nebo ty, které jsem ještě nevyrobil. Bylo by fajn, kdyby tam nesvítily věci, které já už vyrobil. To by bylo super, protože takhle to mate. Strašně. A jak jsme si říkali minule, filtrování tady by bylo dobrý nějaký. To by bylo fajn. Zlatá rýka, no jako... Jinak nemáme komu, čemu a co. Jak to tady vypadá? Staví se to dvě kola. Dobře, dobře, dobře. Tady taky dobrý. OK. Uvidíme. A útočí ten agent, mě tam štve. Jsem zrovna na tu spouru, protože se mi zdálo, že v některých, a teď nevím, jestli to byla tahle série, nebo to byla jiná série, že i přesto, že měli podivný postavení, nebo podivný, prostě měli, ano, on verbuje. On verbuje i přesto. No tak ono, spoura se bude asi řídí podle jiných pravidel, že jo? A koukám, že asi ve Warhammeru 2 se to bude úplně řídit jinak, nebo dělat jinak, než ve Warhammeru 1. Tam
Ta vzpoura se chovala jako normální armáda a když potřebovala naverbovat, nebo když verbovala, jakože verbovala vždycky, když se objevila, tak se přesunula do, nebo pokud jí nehrozilo bezprostřední nebezpečí, tak se přesunula do táborového postavení a začala verbovat. Tady on má, já jsem už viděl za pochodového postavení i za tohle postavení, normálně verbujou. Ne nějak jako zásadně, ale verbujou. Ok, no, helejte se, tohle bude muset zničit, ale... To budeme muset zničit. A já nevím, jestli se mi to chce bojovat ručně, protože... Ale chce, on nemá hlubinný hrozby. To je to, co jsem teďka taky si tak říkal. Tohle z to... A myslím, že už jsem to říkal i předtím, ale tohle z to nepočítá s hlubinnýma hrozbama. Tohle ten jakoby výpočet toho poměru sil. A samozřejmě výhoda Skavenu bývá v té hlubinné hrozbě. A zvlášť tady teda počítačí může si sílat strašně rychle po sobě a má jich hodně. Víc, než by jich měla mít teda. A... Když teda mám jako převahu a vyřeším to automaticky, proč to nevzít, jo? Proč zbytečně dostávat ztráty? Tady teda samozřejmě oni hlubinou hrozbu neměli. To je tak jako drobný doplnění, že se mi to asi ani nevyplatí, hele. Vezmeme kanopy, proč ne? Bohužel tohle dá zase šanci těm těmhle Skavenům doplnit. Mormel řezač masa. Ten, než my se připravíme a než... Co je 7? Co znamená 7? Jako cooldown, že jo? Ale proč? Jak to? A to chci nechat Kalídě. Co s váma, hoši? No vy jste doplňková armáda, že? Čekej, co dáme Kalídě? Tyhle dva. Všechny tyhle lučišníky. Všechny vozy. Mrchožrouty a druhý mrchožrouty. Takže tobě dáme v podstatě jenom tohle. Teďka. OK, a tobě bychom mohli naverbovat globálně... Počkej, jak to, že nemůžeš globálně teďka už? Proč nemůže teďka globálně, když předtím mohl globálně? Co to je za... Nebo nemohl globálně předtím? Mohl, měl tam jenom místní? Přiš, že to měl... nevím už dneska. Já už jsem dneska z toho nějaký zblblej. Ale dobře. To by dáme ještě jedny kostlivce, ať máš. Kdo má ještě, jo, vy máte bodík, vám se tam doplnil. Hele, no, zcestovali ti musím dát. Já vím, abych potřeboval spíš jako armádu, ale... potřeboval taky agenta, ale... Hold. 3200, no to jsou všechny naše peníze. Ti jako dát nemůžu. Tady budu mít druhý, tady budu mít vlastně třetí mrchožrouty, ne? Jo. Přemýšlím, jestli to nenechat... Jestli nenechat prachy na tohle.
Ale tady by to chtělo něco. A by to určitě něco chtělo. Něco jako obranou tu, že? Obranou budovu, posádku nějakou lepší. Tam by to chtělo. Ten verbuje jak zběsilej, to je jasný. My se nám snaží pomoct s těma agentama, akorát neuspěl s úkladnou vraždou. To je škoda. To bylo fajn, kolik mu nabude. Tuk na posádku zase úspěch. Královna je připravená. Výborně, královno. Tak, to vydáme plnou. A navrbujeme královnu Kalídu. Nemůžeš změnit. Tak ti dáme aspoň. Jo, to je ono, až za 6 kol ho můžu. Ale tak proč kurďa svítí? Proč ho nemají nějak... Jsem právě myslel, jako, že to bude něco ve stylu, když ho teďka naverbujete, vydrží vám, nebo další naverbování, pokud by vám teďka umřel, můžete ho naverbovat až za 7 kol. Ne, ono to je teďka jako, že ho nemůžu naverbovat. OK, dobře, beru. Ale máme něco novýho. Máme něco novýho a já nevím, co to je. Já si musím pamatovat ty čísla tady, kde co je. To je tohle? Nebo tohle? A tohle asi. Je to taky nedomyšlený, no. Bohužel. To nebudou úplně fit tyhle dva regimenty. To se dá dělat, no. Se nedá nic dělat. Co chceme ještě dělat? Můžeme naverbovat kněze lichů. Ale samozřejmě jsme našeho kůru přišli. I když kura upřímně byl jako neschopný, takže to je aspoň zase taková ztráta jako není. To není špatný tohle. To není úplně špatný. On sice nebude jako... Jo, tenhle je třeba v boji dobrý, super, fajn. Tohle je jako dobrý v boji, ale... To spíš očekávám od šlechtice, takovýhle vlastnosti. Rychlost, chodec, nevím k čemu úplně by mi to bylo dobrý, doba nabíjení, fajn. Tohle je celkem hezký, ale tohle, že budou všechny jednotky zkušenější a že mi ještě generuje kanopy, hele, mi se docela líbí. A... Nemůžu ho doplnit? Já nemůžu ještě. Do sídla šlechtice můžu dosadit, ale takhle na hrdinu už ne. Hrdinu do šlechtice. To je škoda. To je hezký úkol. To je hezký úkol, který mi akorát zkazí vztahy s elfama. Jo, to je pěkný. Musíme ještě trošku přitlačit. Ještě trošku přitlačit na kanopy. Dobrý. No, my máme teďka příští kolo ready v obě armády. Ten agent bude problém, protože mi bude ničit armády cestou. Já musím doufat, že ta druhá armáda tady okamžitě dojde až sem. Výborně, agente Remato Ještěrko. Ty jsi šikovná ještěrka, pojď sem, tě pohladím po hřbetu. Ještěrka šikovná. Zabil skalpajta.
Výborně. Výborně. Tak. A kostlivé jezdce, nehekarské jezdce. Kapacita pro lichu kněží. Oni asi taky docela jako potřebují tyhle joudy, co? Ty 100 kanopy za to dát? Já úplně nevím, jako, jestli ty kanopy mám víc šetřit, nebo víc utrácet, nebo víc generovat, nebo prostě co s nima. Jak je to vzácná či nevzácná surovina? To ještě úplně na to jsem nepřišel. Jako jsou tam nějaké možnosti generování kanopy v řádu jednotek, že jo? Hrdina má nějakou jedno kanopy za kolo, tam ta Kalída to má. Teďka ten hrdina tam měl dvě kanopy za kolo, tak to máme tři, že jo? A pak máme nějaký questy, pak po bitvách, jo? Takže jakoby úplně zas tak třeba vzácný to není, ale není to, řekněme, že bychom mohli nějak vyloženě tím asi utrácet, no. Vzhledem k tomu, co za to všechno můžeme dělat, co s tím všechno můžeme dělat, že jo? Používáme to na technologie, používáme to na ty předměty všechny. Tak asi musíme se docela rozmýšlet, co s tím uděláme, s tím kanopy, protože ty ceny, jako to je 100, tam je to 50, jo, a tak dále. Není to levný a za tolik toho nemáme. Jestli přemýšlím, tak teďka jako přemýšlím, jestli teda pořídit hrdinu novýho za 100 kanopy, nebo prostě jako umožnit odemknutí, nebo za 1000 dalšího kněze, nebo novou dynastii. Co je tohle z toho? Růst stavby, probudu jízdy, příjmy z kořisti po bitvě, náklady na stavbu do příjmy z obchodu, rychlost pohybu po kampani. Je dobrý, no, 5000, jo. Vlastnost šlechtící útok zblízka. Vakhaf z první dynastie. Tvé frakce získá krále hrobek Vakhafa. Ty kráso, to jsou tak dobrý věci tady, ale tak drahý, jako 200 kanopy. To abychom zbytev... možná ten princip je spíš kašlat na doplňování jednotek po bitvě, protože si naverbujete v rychlosti další. Ale chtěl by to zvýšit možnosti místního verbování, nemít jenom tři jakoby jednotky, tři regimenty za kolo, ale mít třeba 4-5. A kašlat pak na to doplňování jednotek po bitvě a brát kanopy, anebo prachy. Že u některých armád nechcete nic jiného než doplňování, tady si myslím, že doplňování je asi nejhorší věc, kterou můžete vzít, možná z těch tří. No, taková ta jakoby méně správná možnost. Tohle je dobrý, ty bláho, to bych chtěl. Hele, zatím to vezmeme asi takhle, nebudu nic hrotit. No heleme se, on nám tam vleze normálně, on se nám tam vleze. 10, no. Blame you, you. Já musím útočit. Okamžitě. Protože já zase... Máme dvě možnosti. Máme tři. Celkem máme tři možnosti. Za A. Přijet tam, udělat obléhání a stavit oblíhací věže a beranidlo. Výsledek je jasný. On na mě zautočí. Já s jednou armádou budu bojovat proti jeho armádě a proti posádce. Porazí mě, já se zase stáhnu a bude to zase dokola už po třetí. Nesmysl, tohle dělat nechci. Druhá možnost. Čekat, až vybuduje tu armádu, někam se s ní hne, snažit se ji vychytat, zničit ji a zautočit na Oixl. Zase nejistý výsledek, nemusím jim vychytat, jak známe, počítač může tam být zalezlej do Aleluja, prostě je to sídlo, o který se hraje tady. Jo. A taky, než já pak třeba doplním armádu, tak on už může taky doplňovat armádu zase a zase se budeme nacházet v tomhle postavení. No a třetí možnost je teďka udělat rovnou přímý útok. A to je možnost, která jako bude drahá. Nebo drahá, bude... No já nevím, jestli to dáme. To asi uvidíme, jestli to dáme, hele. Uložit. Protože jestli to nedáme, tak já nevím. Já nevím, co budeme dělat, jestli to nedáme. Tomb King, the Akala rises from the sands. No? To je prostě... What the fuck?
Já to můžu zkusit zabojovat. Ale s tím, že když se to nepovede, no tak si to nahraju zpátky. Protože... Tohle je trošku nesmysl. Jak vypadá sídlo? Zase mít dvě armády v háji a... začínat víceméně od začátku. To je to tříbránový sídlo, OK. To znamená, my bychom se mohli nějakým způsobem... Minule, když jsem útočil na takovéhle sídlo, jsme se dostali poměrně snadno na tyhle hradby. A na tyhle hradby, protože nejbráněnější byl samozřejmě tohle okolí. Teoreticky bychom mohli... Máme něco rychlého. Máme základní jednotky samý. Sem se dostat. Proniknout. To nepůjde. No nic. Jdeme to zkusit. Uvidíme. Jako... Jsme v nevýhodě. Jsou silnější. A ještě ke všemu mají hlubinný hrozby, který do té rovnováhy nejsou započítaný. Takže já si myslím, že tohle prohrajeme, ale prostě zkusit to musím. Pak samozřejmě ještě zbývá další možnost, teda, když se tahle bitva nepovede, a to zůstat tam, kde jsme, počkat, až se vybuduje Kalída a zaútočit se třema armádama. Což teda asi jako úplně nebudu moc bojovat, protože na té bitvě můžou být maximálně dvě. V té bitvě můžou být maximálně dvě armády, takže ta třetí je mi vlastně v řízený bitvě tak nějak jako k ničemu. Takže a myslím, že do automatický se ale počítá, ne? V automatice jako tam by neměl být problém. Uvidíme. Protože to tak pravděpodobně, jak to tak vypadá, asi dopadne. Nevím. Co nám zbývá? No, nám zbývá útok na hradby. Katapultem se snažit prorazit bránu nějakou. Jak můžeme otevřít bránu? Bránu můžeme otevřít maximálně tím, že ji obsadíme, že jo, teďka. Že ničím ji nedobijeme. Jo, a ještě nám ke všemu přijdou posily. Tady je hlavně tak debilní grafika, jak to tady... To vypadá jak... To je hrozný to světlo. To se fakt nepovedlo, jako. Těžce se to nepovedlo. My jsme říkali, že nejlepší, jak jsem útočil minule na takovýhle sídlo skavenský, takže nejlepší vlastně místo útoku je asi tohle, ne? Protože jednak je tady pouze jedna věž. Jednak máme hradby, můžeme vlézt sem. Když obsadíme tohle... My musíme být tady. Protože Warhammer, myslím, že jedna stačilo být tady. Musíme být tady, že jo? OK. Abychom otevřeli tu bránu. Jeden útok teda povedeme sem, hele. Tohle je velice nepříjemné místo, protože máme jednu, dvě, tři věže, které se kryjou. Co tady lítáš? Lítej tady. A vlastně totálně nás zmasakrujou. Zase hrnout všechno na jeden malý prostor je celkem nesmysl. Musíme útočit na tuhle část. Tady je to koncentrovaný, tady je to nesmysl úplně největší. Tady je samozřejmě hloupý, jak je to skosený, to je vyloženě špatný. Obzbroj máte všichni stejnou, že jo? No, asi kopíníky vydáme jako první.
k útoku. Naše kostlivé jezdce. Ono to má taky docela na hovno dostřel, pardon, na hovno. To má. Přijdeme o katapult asi. Protože oni nám ho zničí těma věžma. Ty věže můžou, ty dostřelí kamkoliv, jako na dílku. Horší bude přesun těch posil, to bude blbý. Zabírají strašně moc místa tyhle ty vozy. No nevím, jestli ten bičík na ty kostlivce bude fungovat, hele. Já nevím úplně, jestli je dobrý nápad drážit kostlivýho koně bičem. Tohle je naše tajná zbraň, jediná dobrá jednotka, kterou máme. Ach jo. Tahle hudba, já jsem si říkal, co mi připomíná, a teď na to nějak začínám uvědomat. Ono je to strašně podobný jak z toho, z Hry o trůny, ta hudba. Akorát nevím z jakého dílu, nebo... Tak, pánové. Jo, tak počítač udělal přesně to, co jsem si myslel. To znamená, že tohle absolutně neobsadil. Takže ty věže nebudou střílet. To znamená, že tahle armáda je obětována. Což je škoda, protože tady je ta lepší armáda. Ach jo. Hoši. Takže, přesunout. Pálit. Máte dostřel slušný, takže se přesuňte, třeba budete moct střílet přes hradby. Jo, a ještě mi to dá takovýhle negativní ten. Tohle prohrajeme, to už tak nějak jako očekávám asi. Co pálej? Nějaký ledový... Wow! No takovouhle chabou bránu by to mělo rozmetat hnedka na poprvý. Tak, hoši. Tak, tyhle ty můžeme zachytit. Můžeme vás zachytit. Rychle dopředu, hoši. Rychle dopředu. Zbytek vezmeme příště. Přibližte se. Já nesnáším... Jo, přesně to jsem bohužel asi nedomyslel. Jo, já to zapomínám proti těm Skavenům, to je hrozný. Ještě jeden důvod, proč nesnáším bojovat proti Skavenům, je to, protože se to strašně seká ta hra pak. Ale neskutečně moc se to seká. Protože jakých je strašně moc. A nás je strašně moc, my máme taky velký regimenty, že jo. Tak... Na bouřnou haviť asi úplně nemá smysl útočit. Nemáte tady morový mnichy? Asi ne, co? Zkuste pálit na ně. Myslíte, že tam... Uiii, už to letí. Kill, já ti dám kill. Celá jednotka byla vybita? What the fuck? Kde? Co? Jak? Jo, můj katapult. Oni ho takhle rychle zabili, jo?
OK, jo, na to jsem zapomněl, to je moje blbost, ach jo. To je moje blbost. Vy se musíte přesunout sem, protože tady budete k ničemu. Tady budete k ničemu. A vy se přesuňte zpátky do vzduchu, protože proti ním neobstojíte. Tak, to je jedna věc. Druhá věc. Tenhle ten zbytek přesuneme sem, hle. Už přesouvá rychle své jednotky. Tak, tady musíme okamžitě zaujmout pozice. Tak. Zkuste soustředit palbu. Uvidíme. Jo, oni i na ně. Jo, prkínka. Ale jako ty hlubiny... Ty hlubinný hrozby jsou... To je fakt nesmysl, jako. Proč? Vyšmení, skejvenský. Zabiju vás všechny. Jo, ono se to vyrovnalo trošku, protože už najednou máme to. Už najednou máme ty posily. Už jsem se lekl. Tak, sneste se na ně, mrchožrouti. A další, jako... Tohle mě přestává bavit. Boj proti skavenům. Kdo by to byl řekl? To jsem si vždycky říkal, to bude easy. To bude taky easy proti skavenům. Protože oni jsou tak blbí. Oni jsou tak slabí. Au. Au, jak se trefujou. Zpět a pak tam. Tak, držte se za nima. Co když zkusíte zaútočit na ně? Tady nikdo neútočí, sem palte. Sem útok. Hrozně se to seká, ale hrozně moc. Au. Au. Co je tohle? Doplňuje bojovníkům zdraví. My jsme dosáhli... What the hell? My jsme dosáhli tohle, jo. To je sranda. Zkuste zabít tohle. Vy zkuste pálit na tohle. Ty musí zabít tohle. Vy se postavte sem. Hrozný sekance, ale hrozný sekance. Tady dostáváme těžce na frak, protože oni už... Jo, jo. Tady je to Brutus. Jo, tenhle přímý útok. Ne, jsem. Tenhle přímý útok bude sranda. Máme ušapty. Bo, ušaty. Prej, jak se to vyslovuje. Nevím o tom. Pojďte nahoru. Pojďte dolů. Au, au, au.
Tak. Útočte na ty noční. Nestrácejte morálku. Kde máme hrdinu? To je tenhle hrdina. Kavatamun. Kavatamun vpřed. FPS na 15, na 20. Wow. Wow. To mi rozmetal celý regiment. Si já srandu. To si já srandu, ten panáček. Nedělá, bohužel si nedělá srandu. Mrchožrouti, pojďte. Kde máme ty jezdce? Tady. Že jsme obsadili věž. No to víš, že jsme obsadili věž. Ale už je to zase zavřený. Zautočte na ně. To vypadá tady, tady vypadá katastrofálně, jsem se ani nechci podívat, tady, tady o to přijdeme. Co přijdeme, tady už jsme o to asi přišli. Tady se nedá, co, tady se nedá, hele, zautočte na ně, tady jsou morový myši, no, to bude hezký. Fuck. To označování tady je hrozný. Tak jo, sem. Co mi to sem zase seslal, hlubinou hrozbu. Dobrý. Máte něco? Už já si je nechávám, jo, mimochodem, abyste se neptali opět, proč jsem je neseslal, tak zatím si myslím, že ještě není. To je blbost, ty musíš jít na hradby, kamaráde, ty musíš pomoct, totiž víš. Nebo takhle normálně vylez tam, ty vylez sem. Máme ten zbytek. Tady máme další tři regimenty. Vpřed, kamarádi moji. Vpřed, kamarádi! To je jakoby boom a celý regiment je v háji. No, proč ne, že jo? Proč ne? A tohle, nevím, to přijde jako slabota. Jeden regiment. Dolů. Vy nahoru. Vy palte. Vy útočte. Co to je? To je ten jejich hlavní šmejk. Zapte ho. Jsou ty naši jezdci, kteří teda měli jaksi projetou bránu, která byla otevřená na chvíli. Wow, naši mrchožrouti už jsou v háji. Jo, to víš, že jsi všude. Vy palte na ně, musíte podpořit ty. Musíte sem. Tak, dozad. Tohle... s největší pravděpodobností nevyhrajeme. Překvapivě. Tohle musíme obsadit. Proč? Jak to, že oni to ovládají, když tam nikoho nemají? Jak to, že to ovládají, když tam nikdo není? To by mě teda zajímalo. Kde máme toho hrdinu? Tady je hrdina. Sešli to. Tak, sešli to. Na ně. Na ně. Palte na tyhle. Tak,
Tady to začíná být velice důležité. Tady se rozhoduje. Jestli se někde rozhoduje, tak se rozhoduje zde. Nezůstaneme mrtví, jsme nemrtví. A problém je, že ty střelci nás kosej tady. Ach jo, noční běžci. Balta na ně. Balta na ně. Palte na ně, ty mají horší morálku. Můžete pálit na ně? Palte na ně. OK, tady jsme to prolomili. Woohoo! Nečekaně, za neskutečných ztrát teda. Ale prolomili jsme to. Dolů, všichni dolů, všichni dolů! Tady nás čekají ty ještě plý regimenty. Sem musíme jít. Tohle musíme dobít. Jak to tady vypadá? Vypadá to... Sadej karo, za boho! Jo! Dej mu, sakra, bych mu potřeboval poslat posily, ale já nemám co mu poslat. A ty už jsou bez munice. Do prkínka, ne, to je blbý. A! Ah! Zdrhá. Pal, drž se. Drž se, zabho. Kavatamune, musíš vítězit. Dej palte na noční běžce tady. Nepalte na hrdinu. Hrdina je... Můžete mi... Jedinej kostlivec z toho celého regimentu vás byl. What the fuck? Ach jo. Můžete mi říct, na co tady čekáte? Vpřed! Vpřed! Kostlivým jezdcům došla munice. To je... Ah! Parchat zdrhá. 260 života. Jo, zdrhejte. Tyhle musí ztratit morálku taky. Ano, hnedka jak jsem je zautočil, ztratili morálku. Výborně. Bohužel toho jsme tady pro tento. Vy, v oba regimenty, co tady stojíte? Vy jim pomozte, zautočte na tohle. Tady je to ztracený. Vy střelci dolů. Jestci, pomozte jim. Tak, vy jestci. To jsme nedobili. Zpět, kamaráde, zpět. My nemáme žádný schopnosti, to je ten problém. Žádný schopnosti, žádný vlastnosti, nic. Dekava tam. Hele, ty vole, zase se jako... Můžeme to projet. Vole, to je uzavřený, ale je to, je to naše, ty vole, vole, to je uzavřený. To je jako bug grafický, nebo co to je? A bouřná havěť, ne, bouřná havěť. Jo, je to naše, dobrý, super. To znamená, vy taky dovnitř, onem. Vy, palte dál. Vy dovnitř. Musíme tady skonsolidovat všechny naše síly. Vy dovnitř.
Zpět. Máte munici? Jedno střelivo. Wow. Co se děje tady? A je, tohle bude zajímavý. Bouřná havěť. Plný regiment. 120. Chris. Ulala. Zajímavý bude taky to, že tahle epizoda je tak brutálně dlouhá. Už. My jsme vyčerpaní totálně, že jo? Téhle skejvení mě začínají štvát a mají víc než dost munice, jako. Vy se musíte hoši držet zpátky. Kde máme vůz? Pauza. To jsou hrdinové už jenom tohle sto. Krelk. Jezdci, blbci, zpět. Střelci. My nemáme žádný střelce. Už máme jenom střelecký. To je v podstatě veškerá naše armáda tohle. Složená ze střeleckých jednotek bez munice a tohle. Okay. Která tady čeká teďka. A vydává se vstříc útoku. Vy musíte jít trošku pomalejc, chlapci, protože... Tohle... Je škoda, že tohle nevyhrajem. Zase na druhou stranu, protože... To bylo docela dobře rozjetý. Bylo to docela... kopínici. Docela hodně dobře rozjetý. Co je tohle? To jsou moroví mniši. A už jdu do pohybu. Rychle vozy. Co se děje tady? Tady se děje, že útočíme na bouřnou havěť, proti který jako úplně nemáme šanci asi. Zkuste tady zdržet tyhle ty morový ty. Kde je ten náš? Kde ten je v čele tady? Aha. Tady jsou ještě nositelé kadidelnic. A tady jsou střelci jejich všichni. Tak to je skvělý. Tak to asi jako úplně nevyhrajem tady. Fakt jsem jako tak nějak v koutku duše jako doufal, že bychom mohli, ale... Musíte zajet do nich. Tohle bude zase taková jedna z těch bitev, která se neudála. Protože si to nahraju a... Zpět. Útok. Problém je, že ti moroví mniši... Vůbec nestrácej. Jo, už to prohráváme. Jo, už je konec. Škoda! Počkej, what the hell? Já mám další ušapty. Od kdy?
Ty tam byla furt nula. Bo? Kdy se to tam objevilo? Kdy se to tam objevilo? Já myslím, že mám... No, co? Šlo by to vyhrát. Tahle bitva. Šlo by to vyhrát. Šlo by to vyhrát. Myslím, že by to šlo vyhrát. Tohle nebyl úplně marný pokus, ale otázka, jestli se mi to chce takhle dělat dál, zkoušet dál. Chyba byly ty hlubinné hrozby nepokrytý ze začátku, to byla chyba velká. Katapult nám prostě absolutně nevyužitej. Absolutně. Ten jednou vystřelil na bránu, 6% poškodil. Druhá chyba, nevšimnutí si, že už nám patří ta brána, protože jsem tak nějak jako předpokládal, že jakmile nám začne patřit, tak se otevře a už bude otevřená, ale ne. Ona byla zavřená stále a jenom se změnil banner v podstatě, nebo barevné označení té ikony. Takže to byla další chyba. Co by byla další chyba asi? Další chybou možná byl ten přímý útok na tu trojici těch věží obranejch, protože ty nás zmasakrovali neskutečně, tu armádu. To půlku armády možná skoro zabilo, než třetinu určitě, než tam dorazila. Ale zase byla to příležitost, no. Byla to příležitost, kterou jsem chtěl zkusit a nevyšlo to, no. Přesunul tam jednotky Parchant. Včas. Teďka na závěr to už apty, že jsem si nevšiml, ale upřímně to by jako nic nezměnilo teda. To by na mě nic nemělo vliv. No to totiž jako je silná posádka, že jo, tohle. A ještě tady máme hotový běž. Práčata sice, ale mihotaví. On má kadidelnice, on má bouřnou havěť, on má morový mnichy, on má mihotaví běžce, on má koulometače, dvakrát. Noční běžce. To je silná posádka tohle. Dobře, tak to uděláme takhle, jo. To jsem chtěl vyzkoušet, jestli že to vyhrajeme nebo nevyhrajeme. Nevyhráli jsme, myslím si, že by to šlo vyhrát. Ale to by asi nebylo úplně na jeden pokus a to já nechci tady jako každý video zkoušet nějakou bitvu. Jestli to půjde nebo nepůjde. Nebo zkoušet jí, dokud to nepůjde, takhle. Takže na to prdíme, nebudem to bojovat. A budeme čekat. Budeme čekat zde u sebe, co se vyvrbí. Kalída naverbuje nové. Nové jednotky. A pak se pokusíme tohle Parchanta vymáknout někde samotného a zautočit. Máme tři armády teďka, a nevím, můžeme čtvrtou? Asi nemůžeme, protože já jsem nedělal dynastii, já jsem dělal jinou technologii, jo. Takže jedna armáda by mohla tak nějak jakože se obětovat pro boj s tímhle Parchantem a druhá armáda a ty zbylý dvě armády by tak nějak mohly zautočit na Oixl. No uvidím. Uvidíme, spíš jde o to, aby tenhle vyšel někam ven a něco na mě tady zkusil. My můžeme udělat přepad, zkusíme udělat přepad třeba s dvouma armádama někde, vychytat ho.
šmejda, ale to samozřejmě záleží, jak to bude vypadat, jaký bude mít postavení a tak dále, všechno. No dobře, helejte se. Takový jiný díl, než jsme zvyklí, dlouhý strašně díl a nic z toho víceméně, poučení pro příště, zkušenosti, chybama se člověk učí a já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Two Kings a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.